znamená? Byl s Bohem? Byl nejvyšší z andělů? Poznal Boha? Takže co? Chodil v slávě. Lucifer chodil v slávě. Amen. A víme, co se stalo? Byl vyhozený z nebes, byl pyšný, chtěl moc, myslel si, že bude jako Bůh. Strhl miliony andělů, třetinu nebes strhl sebou. A teď víme, že Lucifer si vzal podobu hada. Je to tak? A teď se ptám, církev, proč si vzal podobu hada na sebe? Moje otázka pro vás je, had, představte si všichni hada. Má had chlupy? Ne. Má jenom kůži na sebe. To značí jeho nahotu. A on ztratil slávu. Stal se hadem a byl nahý. A stejně jak on byl nahý, chtěl, aby Adam a Eva ztratili svoji slávu, tak jako on ztratil svoji slávu. A víme, co se stalo, nebudu tam chodit, budu jenom 5 minut. Adam a Eva, když hřešili, tak si uvědomili, že jsou nazí. A co se stalo? Ztratili slávu Boží. Tak jako Lucifer ztratil slávu Boží. A oni ztratili slávu Boží. Je tak, církev? A co se tam stalo? Oni vzali fíkové listy a chtěli se zakrýt. Tam už vidíme, že oni chtěli zakrýt svůj hřích. Tam vidíme, že oni chtěli být spravedliví. Chtěli ukázat svoji spravedlnost. Ale Bůh nemá rád lidskou spravedlnost, protože to není pravá spravedlnost. Proto přišel a udělal tam oběť. A pak je zakryl. Tam vidíme už první předobraz toho, co má přijít a co přišlo. Vidíme předobraz Ježíše Krista. Vidíme toho, co mělo přijít. To vykoupení za naše hříchy. A pak víme, co se stalo dál. Víme, že vlastně byli vyhozeni ze zahrady, je to tak? A proč byli vyhozeni? Víme, že byli vyhozeni za trest. Amen? Za to, že zhřešili. Ale Duch Svatý je tak úžasný, že něco zjevuje. A já říkám jednu věc. Ne jenom, že byli vyhozeni ze zahrady Eden za trest, ale zároveň to byla Boží milost, že byli vyhozeni ze zahrady. A víš, proč to byla Boží milost? Protože Bůh věděl, kdyby je nechal v zahradě Eden a věděl, kdyby pojedli z toho stromu života, tak by žili na věky. Je tak? Ale žili by na věky v hříchu. Co to znamená? Oni by žili na věky oddělení od Boha. A tam, kde není Bůh, to je peklo. Amen. Nechtěl bych zažívat oddělení od Krista. A proto on je usetřil od toho a vyhnal je. Byla to Boží milost. A víte, tento strom byl lákavý na pohled, říká Boží slovo. Tento strom vydával ovoce. Život. Ale dnes se chci dostat k jinému stromu. Víte, byl další strom. Tento strom možná nevypadal lákavě na pohled. Tento strom možná byl celý skrvácený. Ale tento strom nabízel víc než věčný život. Tento strom nabízel odpuštění, lásku, pokoj, vykoupení a i věčný život. Tento strom, Ježíš Kristus, to je ten pravý strom, který vykoupil celý svět a stal se obětí za tebe a za mě. Proto tě chci povzbudit, církev. Byli jsme všichni vykoupeni Ježíše Krista. On vás miluje, jste požehnaný. Děkuju, že jsem tady mohl být. A chtěl bych přivítat bratra Nikolase. Amen.